8 kategoriích se závodilo v letošním kyjovském okruhu. Některé byly brány jako přebor České republiky, jiné přímo jako mistrovský závod naší země. V letošním roce máme 198 přihlášených jezdců, na startovním roštu je asi 175. Nejzajímavější kategorie samozřejmě je ta nejrychlejší, to je kubatura do 600 kubických centimetrů. V nejtěžší kubatuře se již v sobotu odjel memoriál Tomáše a Petra Hlavatkových. O den později se jezdci opět postavili na start, aby absolvovali poslední závod seriálu Mistrovství České republiky. Na všechny jezdce bez rozdílu tříd čekali okruhy dlouhé 3100 metrů. Některé úseky byly pro jezdce snadné, jiné vyžadovaly více soustředění. Náročnější počítám, že je zrovna tady na jedničce u závor, pak je musíme zpomalit na retardéru u smuteční síně, tam je to pro ně trošku náročnější, a pak tady zase zpátky u pošty. Na závody se přijela podívat i dvojice našich momentálně nejlepších motocyklistů, Karel Abraham a Jakub Kornfejl. O podpisy od obou byl mezi diváky obrovský zájem. Nutno podotknout, že jak Abraham, tak i Kornfejl vycházeli všem ochotně vstříc. Abraham měl dosud v živé paměti své úspěšné vystoupení v Brně, kde dojel na 9. místě ve třídě MotoGP. Co se týče toho Brna, jsem strašně rád, že jsem konečně závod dojel, protože mě Brno většinou nepřeje, takže to je bezvadný. Doufám, že jsem taky prolomil tu smůlu, která tam byla několik let. Ten výsledek mohl být o něco lepší, jak jsem říkal, ale jsme spokojení. Na start kyjovského okruhu nemohl v sedle motocyklu usednout ani jeden z úspěšných rychlých mladíků. Zatímco Abrahama kyjovský okruh lákal, Jakub Kornfejl nebyl možností startu vůbec nadšen. Tak já musím přiznat, že mě to vůbec neláká, protože prostě závodit tady mezi obrovníkama to není vůbec něco, co bych jako, po čem bych toužil, protože moc dobře vím, co se stalo Lukášovi Šemberovi. Na takovéto akce jsem byl už několikrát pozvaný a jak jsem řekl, prostě vůbec mi to neláká a nic zatím nevidím. Z republikových šampionátů uspěl ve 125kách Marek Zima na Aprílii. Na stroji stejné značky se ve 250kách radoval i Petr Kunc. Memoriál Tomáše a Petra Hlavatkových ukořistil Martin Holoubek na Yamaze a o den později vyhrál nejtěžší kubaturu Oldřich Hanák na Hondě.